Příklady na opakování, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Podle nákresu rozhodněte, zda jsou tvrzení. Správná, správná tvrzení označte křížkem. Tak, co tady vidím? Vidím tady úsečku AB, vidím tady kružnici A se středem A, kružnici B se středem B. Tyto dvě kružnice se vprotínají ve dvou bodech, v bodě C, v bodě D, a jimi prochází přímka P, která je kolmá. Vezmeme si pomůcku, vezmeme si trojuhelník, je to kolmé. Tak, já si myslím, že tímto postupem se strojíme kolmici. Ano, je to kolmé. Takže já mohu označit, že přímka P je kolmá k úsečce AB. Svítí to zeleně. Ale, jak jsem už říkal, tady se mi nelíbí jedna věc, že poloměr kružnice A není shodný s poloměrem kružnice B, proto ta přímka P nepůlí. Tohle není v prostředku. Vidíte to? To nemusím ani měřit. Tady tohle označovat nebudu. Takže tady je platná jenom tady to, Výrok. Přímka P je kolma kůsečce AB, ale nepůlí. Tak, teď se podíváme tady. Tady to vypadá podobně, ale není to podobné. Tady si myslím, že ty poloměry těch kružnic jsou shodné. Čili kolmé to je, to je jako u toho předchozího. A ještě protože ty poloměry kružnice A a kružnice B jsou shodné, je bod, je středem úsečky AB. Je to tak? Je to tak. No, zajímavé cvičení. Prosím, klidně si to můžete narýsovat, pokusit se narýsovat a opravdu si dokázat, že přímka P v tomto případě bude kolmá, ale nebude půlit a přímka K bude kolmá a bude půlit, pokud jsou poloměry obou kružnic AB se středem A, P se středem B shodné. Zkuste to.